Podíváme se na to úplně od začátku. Battle Owl začínala jako takový jednoduchý třístripový komiks o sově jménem Ruby. Ruby je viking a jak všichni víme, vikingové byli jenom sovy. Každopádně jenom Ruby nemohl celý tenhle ensemble utáhnout a tak se k němu přidali ostatní foglové. Muslimský Havran Hasan, vikingský škítonoš Sven, židovská straka levy a nakonec i křesťanský hol padre. Nepřidávali se k němu teda nutně v tomhle pořadí, ale všichni se tak nějak postupně objevili. Vzhledem k tomu, jaká je to sestava a kdo je autorem komiksu, bylo jasný, že komiks bude jedna velká politicko-náboženská satyra. No a taky, že jo. K dnešnímu dni vyšly stovky dílů tohohle komiksu, ale už to chtělo něco dalšího, něco novýho. Něco, co se bude hejbat. A tak se taky stalo. 22. 4. 2023 vyšlo demo Battle Owl The Game od Battle Owl Studios. Je to mlátička inspirovaná peckama, který všichni známe z dětství. A vlastně i z dneška. Tekken, Street Fighter, všechno jsou to úspěšné série. A při trošce štěstí takhle úspěšná série bude i Battle Owl. V tuto chvíli hra podporuje lokálního cít multiplayer, takže vemte nějakýho kámoše, mladšího nebo staršího sourozence a běžte si dát virtuální držky. K dispozici je Padre a Sven, tím, že oba mají jenom základní komba. Hraje opravdu early stage vývoje. Není to nic, co by jste mohli a chtěli hrát desítky a desítky hodin, ale minimálně jako technologický demo to poslouží skvěle. Bude potřeba dodělat ještě hodně věcí a autoři hry si to uvědomují. Proto v popisku najdete odkaz ke stažení hry, na té stránce najdete i popis toho, co budou autoři dodělávat, popis toho, co ve hře je, popis toho, co ve hře ještě není a rovnou i odkaz na Discord, pokud byste se chtěli vypojit do chatu s ostatníma fandama Battle Owl nebo Battle Owl The Game. Samotná hra se pak ovládá velice jednoduše. Stejně jako třeba u Mortal Kombatu máte dvě klávesy pro pohyb doleva doprava, jednu klávesu pro skok, jednu klávesu pro skrčení, jednu pro normální útok a druhou pro velký útok. Tady bych rád dodal, že už v tuhle chvíli mám k autorům jednu obrovskou výtku. Ve chvíli, kdy se skrčíte, můžete použít pouze malý útok, nikoli v ten velký. A když už kopu jednou nohou, proč bych nemohl kopat tou druhou? Já chci tancovat kozáčka. v tuhle chvíli není v postavách zas až takový rozdíl, co se týče damage, komp a podobných věcí. Auto do budoucna například Fatality, podobně jako už zmíněný Mortal Kombatu. Každopádně pokud se vám hra líbí a chcete si ji zkusit, dole v popisu videa najdete odkaz, kde si ji stáhnout, v tuhle chvíli je zadarmo a můžete se do toho pustit. Po zvukové stránce je ve hře zatím jenom úplný základ. Základní zvuky jednotlivých úderů, a soundtrack samozřejmě úplně chybí. Ostatně hru si můžete poslechnout sami. Co se týče grafiky, tak kromě přidání textur by se měly objevit i úplně nové arény. V tuhle chvíli na Discordu autorů probíhá soutěž o fanouškovské arény, takže pokud umíte kreslit nebo umíte s blenderem, může se vaše aréna objevit v samotné hře. No a to je tak nějak vše. Díky, že jste tady byli. Nezapomeňte dát like, pokud se vám video líbilo a dislike, pokud se vám nelíbilo a budu rád za subscribe. Mějte se krásně.